Přednášky s cestovatelskou tématikou patří k těm nejoblíbenějším a nejnavštěvovanějším v místní knihovně. Potvrdila to i ta s názvem Albánie, tak trochu jiná Evropa, manželů Jany a Vladimíra Poulíkových. Putování po Albánii, které zažili na podzim roku 2021 a strávili jim celý měsíc, bylo jejich prvním a nikoli v posledním. Ona je tak strašně jiná než ty naše další evropské země, že to je možná ten hlavní důvod, proč se tam může člověk pořád opakovaně vracet. No a já musím říct, že jsme se tam během jednoho kalendářního roku vrátili ještě dvakrát, takže už máme za sebou 3 návštěvy během jednoho roku. A u žádné jiné země se nám to nestalo. Návštěvníci přednášky se spolu s nimi vydali na putování do země, která je známá svými tradicemi, horami, kontrasty, ale i vůdci, kteří ji poznamenali. Poulíkovi putovali po Albánii vlastním autem, najeli přes 5000 kilometrů a za svou měsíční cestu zaplatili kolem 40 000 korun. Manželé o svých cestách v knihovně již přednášeli, a to při vzpomínkách na Singapur a Bali. Momentálně na ně čeká další cesta do Indie, a zpracování přednášky se tedy opět nabízí. Já si myslím, že určitě, protože o Indii projevilo zájem už hodně pořadatelů, hodně organizátorů, takže budeme se snažit ze všech sil, abychom to přes léto zpracovali, tohleto zajímavé téma, a snad ta přednáška se vydaří a bude zajímavá.